Takže ahoj všichni, já vás vítám u dnešního videa a dnešní video teda bude ochutnávka věcí z Iránu. V Iránu jsem teda já nebyla, ale byla tam moje teta se strejdou, můj bratranec a jeho kamarád. Takže přivezli nějaký věci na ochutnání a tak jsem teďka musela prostě natočit video. Ale ještě teď je teda 27.3.2016 a mýmu bráchovi teda 23.3. bylo 8 a dneska 27.3. jsme teda měli oslavu a prostě mamka říkala, že prostě když já jsem třeba měla oslavu, takže brácha dostával taky nějaký dárky, ale prostě mamka řekla, že už to takhle dělat nebude. No, takže, ale samozřejmě, babička a teta mi teda něco dali. Prostě super. Takže, no, teďka tady prostě takhle ukážu. Sice jsem dostala peníze, takže od jedné babičky jsem dostala jenom takhle 100. Od druhé babičky jsem dostala takhle obyčejný šedý tričko, ale myslím si, že to je úplně nádherný, jakože prostě to úplně ten outfit bude úplně božský, že prostě to zastrčím třeba do kalhot jenom, nebo takhle. Takže to tričko. No, pak prostě zase 100 a to fife a to si mám prý s bráchou rozdělit. Ani náhodou. Tak mi to stejně budu mít dohromady, že jo. A pak jsem teda od tety a od strejdy jakože dohromady dostala teda to. Je to teda z Iránu taky. Já prostě to musím dát. Tohle je teda pasta na zuby, kterou si fakt jakože můžu čistit zuby. Takhle. Je jabková. No je tam jabko, takže by to mělo být jabkový. Já si tomu musím čuchnout. Aha. Ono je to zabalený, ale je to přesto taky cítit, hezky to voní. Pak je tady teda mejdlo. Asi na ruce. Jo, mejdlo na ruce. Takhle. To je prostě úplně boží, takhle malinký a ono je vlastně jenom takhle malý. Takhle jak to držím, tak jenom takhle. Od tady těch prstů, tady ten prstům, tak asi nejde blbý. Tady to je šampon. Tady to i takhle píšou. Tady. A to je úplně malinký prostě, jo. Takhle to otevírá. Je růžový a docela hezky voní. A tady to je teda asi, jo, buď sprchovej gel, anebo tělový mlíko. Že bych musela zjistit, jak se to otevírá. Jo, jo. Tak, hele, buď jsem úplně blbá, nebo to fakt jako nejde. No to je jedno, prostě what the fuck? What the fuck? Počkej, tady je šampun normální kvality. Jakože normální kvality, ještě tady to šampun. A tady to je šampu new, jako novinka. Shampoo bath. To je do vanan, ne. Hele, jako moje angličtina není zase tak moc dobrá. Ale prostě takhle. Teďka to stopnu. No, to se neřekla, já to teda uklidím a pak se vám zase vám ukážu prostě to jídlo. Je toho teda, jakože ne zas tak hodně, jsou tady myslím, že jenom 6 věcí, ale jako dobrý. Takže tak. Takže, tady jsou prostě takhle jakože bombony, tady ten jsme už snědli, já jsem to teda už ochutnávala, dobrý, přesně to všechno. To jsem vám říkala. Tady to ten jsme teda snědli a bylo to jakože čokoládové a v tom byl karamel, to bylo dobrý. Pak tady je takovejhle. Jakože ono to takhle vypadá. Prostě, že to je karamel a v tom je takhle kokos. A možná to budu žvíkat dost divně, protože mám rovnátka a nechci, aby se to na to přilepilo. Já jsem na ty zuby lepí, takže já to budu cucat. Když přijete na kopesníku,
Mám tady nějaký jídlo, který jste mi na ten kapesník přilepil, ale jsem to musela odlepit. Lepí se to, ale je to výborný. Vlastně máte karamel, v tom máte jakože kokos a je to fakt bude výborný. To se lepí, ale lepí se to, ale je to výborný. Víte, je takovýhle bonbon, který je prostě to jenom jakože obyčejná čokoláda, ale já to teda takhle. Já vím, že to prostě ochutnávám i v tom jedu, ale mi to prostě strašně chutná. A bude mě všichni dolů, tak už tam nic nebude. Pak je to takovýhle. Ten je úplně stejný jako tady ten modrej. Ale proč ho nesníst, že jo? A vypadá úplně prostě stejně. Já to hodím na koša. Bude to takovýhle. Jo, tady je ten obrázek. A to je vlastně čokoláda. A v tom je oříšek. Tak je úplně výborný. A jenom si říkali, jak mám řasenku. Proto jsem se na to koukala, jestli to nám někdy rozmazaný. Dělala jsem si culíčky. Pak, tady jestli znáte turecký med, mě se prodává třeba na pouti. Tak to je nějak něco takového. Je tam teda, chutná to jako turecký med, ale i jako marshmallow. Je to takový jakože marshmallownovitý. A tady jsou vlastně jakože oříšky pistácie. Tam teď ty další legláje. A ten se tím máš potom. Už je výborný. A pak, já než myslím, že to je teda salám, ale ono to je takový jakože špatný. To se teda sněme. Je to tohle. Je tohle je vlastně zdravý bonbon. Protože to je vlastně jakože usušená šťáva, tady to je myslím, že z višní nebo z třešní. Z višní bych řekla. Je to prostě usušená ta šťáva. A je to sice kyselý, ale je to fakt výborný. A Strida s tetou, bratranec a kamarád jeho, jak tam vlastně byli, tak to prý jakože hodněkrát dávali a bylo to třeba usušený jakože hodně z několika prostě těch šťáv ovocí. Ono to fakt je takový, je to sice kyselý, ale prostě úplně výborný. Vlastně to nějaký kus takhle uloupnu. Je to úplně takový měkoulinký. Tak kousek. Kdykoče žele. No. Je to kyselý, ale fakt úplně výborný.
Prostě ono to je strašně kyselý. Ale fakt bude strašně. Ale výborný. To je vlastně dietní bonbon. With pendrek. Ty vogy měm. Super lepí, ty. A teď jsme se koukali i na fotky, nám strida jste to ukazovali, tak teta teda odjela, protože ještě musela prát. A tak jako hezký to mají. Strašně jsem tady to. A mohla jsem se pořád takhle šoupávám, ale mě spadla bota. Nejde. Zarobek. Takže já doufám, že se vám toto video líbilo. Koukejte na moje tričko. Kočička, je to napsáno Cool Cat. Jsem cool kočka. Takže já doufám, že se vám toto video líbilo. Dávajte lajky, popřípadě i dislajky. Pište komentáře, jestli se vám tohle video líbilo, jo. Líbilo, jo. Odebírejte, popřípadě i sdílejte. A čau.